Pečák chytá ryby. Klapka číslo dvě. Ano, ryby. Paní moderátorko, nechtěla jsi si mi zeptat nějakou otázku, třeba jak se cítím? Zeptala jste? Ano, cítím se skvěle, takže jedem. Oh, vodu jsme trefili, je to dobrý. Cvak. A teď si otevřeme pivo. Protože to je zásadní. Pivo je zásadité a taky zásadní ho mít otevřené. Rybář musí otevřenou duši. Ale už tam něco cuká. To je racek. Ne. Něco se tam hýbe. A teď to cuklo. To je nějaký rychlý. To se ještě musím jednou louknout. Pozor. Teď bude taková nudná pasáž, jak to budu točit, tak můžu udělat tady záběr na metr. Jo, už to cuká, už to cuká. Děli záběr na metr, ať vidíme, co chytíme. Cuka, teďka je záběr na cukání. Záběr na Dášu a Kubu. Jak se strašně moc baví. Záběr na metr. Kolik měří. Toto chytíme. Tady 35 centiáků, jo? To bude mít. A je to rozmazaný. Záběr na rybáře. Furt se tam něco děje, ale nevíme co. Je to pod hladinou. Je to skryté. Je to tajemné. Peťo, ty jsi špatný rybář. Hýbe se to. Že rybáři jsou většinou potichu. Ale já jsem nová generace rybářů. Já jsem tak zvaný hlasitý rybář. A pozor. Se to blíží, ale nevíme co. Cože se to blíží? Hovno. Hovno to není. Je to návnada. Ale z dálky to vypadá jak hovno. Udělej tam záběr. Už nám jede hovno. Takže hodili jsme sepy, chytili jsme sepy, takže 1-1, to je dobré skóre na první pokus. Děkujeme panu rybáři. Hoj, hoj.